nějaký pohyb. Jede vám tam ještě nějaká parníčka? Ne, nejde, nejde. Metel jedoucího. Měl na žíci, aha. Chytrý, ty jo. Ty jsi řekl, jako měla bál, ale to Klouza. Na 200. Moment, první moment. A, není to horký. To je jenom ta kůrka, to je poru. Poru. Ty se ani nekoupila. Mít je to brambora. Kde bylo čuráň? No, asi jsem ti pochtala boty, ale... Dobrý. Jak byste znehodnotil dnešní prsa? Prsa? Jsou velice zajímavá. Proč točíš mě, jak ji potočím, když čůrá? No. Vidím. Taky jsi máš sedmičku. Když nemám, tak lížu. Máš nález? Tak lížu. Jo, prvná. To je štrolem. A vysoký jako já. Vysoký jako já. Proč Štrunc ještě nedorazil? Protože má důležitější povinnosti s jeho asortovými kamarády, jak jste mi sám ráno řekl cestou ve vlaku. Penis. Penis. Ahoj, vy jste prej byli u sexy kasiho ve vrčení. Jaký to bylo? Tak to sám nedá. A nemá bráko. A já nemám spodní prádlo. Den první. Zápis do deníku číslo. Dostavil se sem Petr Štrunc, který tolikrát prohrál v prší, že musí mít pro novej chlast. Vítáme se Petra Štrunce u basového okénka. Jak se vám líbí dnešní basové okénko? No, basově, velmi. Myslíte, že basy mají něco společného s velikostí prsou? Určitě. Jedu. A jaké jsou vaše pocity z dnešního ohně? Plamené. Jak se vám líbí dnešní dříví? Na hovno. Proč to tak je? Protože to nejde. Aha. Vyšiš to. Petr Štrun. Ohrožený druh kentaura. Ach jo, že to zvlášť. Speaking words of wisdom, let it be. And in my eye of the darkness, she is standing right in front of me. Speaking words of wisdom, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
prot. Proto to. Štrunc vstává z postele. Koukni se na sebe. A teďka každý řekneme, kolik máme v sobě panáků. Dva. Sedm. Jeden, protože dnes prohrává. Fuck nejvíc. Hvězdičky. To je Novák? Novák je! Je to srap! Je to srap! Srap. Nějaký argument proti? Ty vole. Pičo. Už děláš prdel, ty vole. Já se bojím. Smíšte, ty vole. Jaké to je být opilý? Ničo. Veselé. Co víc k tomu říct? No, snad jen ale mám toč. Pane Nováku, chlap to má moc vodky. Jste si jistý, že je to z vodky, pane Nováku? Trošku Romo tam slyším. Já to nevím! Šel ten do lesa a pokal za živý kostku. Šel ten do lesa a pokal za živý kostku. Máte nějaké otázky? Ne, svědek je váš. Je právě 2.49 a my tu máme půlnoční slečinku s bůčkem, jesítkou a chystáme se na hořkou čokoládu. Matka se začal vyprávět o Milanově, smažené síru ve slanině, olaskem, deseti vrstvách strolanky, s obrovským kopcem, sokopcem, sopkou, zamorový kaše, kde mi slávy teklo máslo. A znáte toho kuka, to skáče. A pod sebou Marino. A pod sebou, na sebou máš šulínský limo. Summer has come and passed. The innocent can never last. Wake me up when September ends. Like my father's come to pass, 7 years has gone so fast. Wake me up when September ends.